Takže dneska vás vítám v pondělí 8. a dneska je spousta věcí, samozřejmě Mezinárodní den žen, jasně. Ale co je tady daleko důležitější je, že dneska začínáme uvolňování. Důležitý den, uvolňování, dneska už šly děti do školy a dneska už vlastně můžete chodit, můžete se setkat venku s někým, jako kdo není z vaší rodiny, nebo prostě takový ty bubliny. Můžete se setkat s někým prostě úplně cizím. Tak, taky už se to projevuje, na ulicích tady chodí, no teď jako lidi s dětma, co jdou ze školy, no, ale už chodí, když řekla bych teda, že to lehce úplně nedodržuju ve dvou, někdy i ve třech, ale to je jedno, většinou mladí lidi, no, ale dá se říct, že to jsou asi děcka, co jdou ze školy, nebo tak. Takže tak, no, tady už vidíte, tady už máme jaro, už za mnou tady zahrádky. No, takže je to fajn, je to pozitivní. Dál tady máme dneska Commonwealth Day, den prostě Commonwealthu. Velká událost pro Brity. Každoroční nudná, prostě, co budeme povídat, vždycky bývá prostě něco, je to spojený s královskou rodinou, která vlastně vypráví, a teď mi svítí sluníčko do očí, anebo mi zase jakoby svítí do zad, tak já nevím, nás nějak nevyberu, takhle bych, sluníčko je otravný, počkat, musím jinam. Tak, takže vlastně v podstatě je nudný výročí. No, jenom takový, jako připomenete si důležité věci, jako stejně prostě všechny ostatní výročí. Ale tentokrát nám do toho hodila bombičku Meghan, Harry, rozmazlený osoby. Meghan jedináček, nudná herečka průměrná, která se bohatě vdala a myslela si, že bude princeznou a pak zjistila, že za A princeznou zrovna nebude, za B se tu z ní nikdo nezblázní a za C, že být členem královské rodiny není pohádka, ale že to je řehole. Což jí došlo, a když zjistila, že musí vlastně pracovat a bude to celoživotní práce, že ty peníze jenom nepadnou do kapsičky, tak prostě odešla. A teď jim už asi došly peníze, jak si mnozí lidé myslí, tak udělali rozhovor s Oprah, která má, což je mimochodem velmi dobrá moderátorka americká, která má svoji vlivnou show, je to vlastně i producentka, ale a samozřejmě jejich velká kamarádka. Takže samozřejmě rozhovor, který v noci dali na CBS, nebyl prostě objektivní, ale to je jedno, to se nečekalo. Takže hodně lidí bylo vzhůru půlku noci, protože ten rozhovor se vysílal od 8 do 10 amerického času. V podstatě byl hodinu a kousek, ale bylo to tak prošpikovaný reklamama, a to i přesto, že hodně firm odmítlo to tam dát, reklamy, kvůli kontroverzi. No a vlastně co z toho vzniklo? No asi v podstatě nic moc. Vzniklo z toho to, že prostě fňukali, řekli to, co už předtím vlastně řekli. Oni nic nezavinili, oni jsou úplně skvělí, nejlepší a všichni tady v Británii jsou prostě kreténi, královská rodina taky. Takže asi to z toho vzniklo. Já nevím moc vlastně, co k tomu říct, k tomu, podívejte se už, jak je ta ulice živá, tady chodí lidi. Předtím, vždycky jsem točila, tak jako ne, že by nechodili lidi, no ale tak víte co. No nic, zpátky k Meghan a Harrymu. Prostě samozřejmě vymysleli si, že jsou tady všichni rasisti, že jejich nebohý dítě, cože to bude mít za pleť, jestli tam někdo zeptal. No tak jako, já si nemám představit, že by podle mě to byla jenom nějaká taková poznámka, jako že prostě se tak zeptáte, přemýšlíte, tak někdo se tak zeptal a oni hned z toho dělají drama. Prostě to je vidět, že všichni čekali prostě, že to interview odkryje, jak strašně se tady Meghan chovali a všichni, a vlastně neodkrylo vůbec nic. V podstatě to vypadá jako, že se snaží z komára dělat velblouda, že vytahovala nějaké věci, které vůbec jako nechápete. Na Kate nebyla schopná nic říct, na manželku prince Williama, budoucího krále, nedokázala prostě nic vytáhnout, tak převrátila celý to, že ji rozbrečeli kvůli družička, přitom to bylo v obrácení, všichni to dávno ví. Jako, já jsem dělala už videa předtím o nich, to, co dělali, tak se říkali a dělali, tak se na nich když tak podívejte, ale nevím už, co k tomu prostě říct víc, no, takže prostě velký obvinění rasismu, no jasně, protože prostě to je teďko moderní, přitom tady nikdo nic neudělal, naopak byla, právě to bylo vlastně hodně vysoce ceněno, že si královská rodina bere, jako ona i její maminka černoška měly obrovský vlastně ovace, nebo vlastně byly velmi dobře přijatý, takže já vůbec nechápu, co se jim vlastně nelíbilo tady. Takže asi tak podívejte ten ruch. Je tu živo, už můžou prostě dva lidi různě chodit takhle živě. Takhle jsem přišla, abych jako nebyla s nima na jednom chodníku, ale dámy, které přišly za mnou, někdy je těžké se sociálně distancovat. Jo a nemám roušku, prosím vás, pro všechny, kdo byste byli níropiši, tady Anglie, tady nemusíme, tady můžeme venku dýchat čerstvý vzduch a když se vyhnete, i když podívejte se, jak mi se to nepovedlo, jo, já jsem opravdu šla a oni místo, aby prostě přišli aspoň takhle a obešli mě, tak prostě šli těsně za mnou. A tady třeba jde paní za mnou a fakt má roušku, i když to jo. Takže prostě nosí. Lidi prostě nosí roušky tak nějak, jak kdo chce, jak kdo může. Já tady mluvím a někde široko daleko kolem mě. Vždycky se nějak vynaříhal a tam jdou zase, prostě oni vždycky chodíte lidi, jak už můžou po dvojcích, tak chodí vždycky dva a jako kousek za nima další dva, jo. A takhle se to tady, ano, Angličani celou dobu dodržují opatření, ale takhle se to tady dělá. Když můžou dva, tak vždycky jdou dva, pak vždycky 2 metry za nima a zase další dva. A dělají to takhle i děcka. Teďko se to tady trošku omezilo, když byl fakt jako lockdown, ale teďko už je to takový volnější, no. To je hrozný, já nemůžu, mně se na jednu stranu strašně dobře mluví venku, ale nemůžu mluvit venku, protože já pak místo, abych řekla jedno téma, tak pak vlastně uhýbám a mluvím o těch dalších, nebo mě tak tohle rozstřeluje. A hlavně, když jsem mluvila to poslední video o tom cestování, tak vlastně to bylo super, protože nikdo na ulici nebyl, ještě navíc pršelo, takže super. A teďko je uvolnění a je hezky a já se nesoustředím, to je strašný. Takže abych se vrátila. Tak jenom k tomu Commonwealthu, takže vlastně paradoxně, prostě když to shrnu, tak Meghan, Harry nic zajímavého neřekli. V podstatě jako víceméně jedinou novinu, kterou měli, že se jim narodí brzo dcera, což jako vlastně v podstatě by nikoho de facto nezajímalo a kvůli tomu by prostě svůj pořád u Opry neměli. Takže tak, mimochodem nejvtipnější ta část byla, když si povídali u slepic jako dvě sestry, to bylo vtipný. Což mimochodem to jsou slepice, který Meghan zachránila, mám pocit z klecových chovů, což je asi jediná věc, která se mi líbí a je mi sympatická, protože klecový chovy by neměly existovat, to je jediný, s tím souhlasím. Ale jako jinak si myslím, že celý ten rozhovor působil hrozně vyumělkovaně, naučeně a i v momentech, kdy si Meghan vzpomněla, že jí bylo tak strašně těžko v tom paláci, že že prostě pomýšlela v nocích na sebevraždu. Prostě úplně jako kdyby si vzala scénář prostě od princezny Diany, až na to, že ona zapomněla, že princezna Diana trpěla v tom, že jí manžel podváděl, což tohle to nebylo. Takže prostě oni se v podstatě hrajou roli obětí a asi zřejmě to bude jejich životní role, protože na nic jiného se nezmůžou říct. Nic jiného vlastně oni jakoby, já nevím, no, když se snaží něco dělat pro životní prostředí, jak to většinou zkazí, když mluví o snižování emisí a pak si vždycky vezmou nějaký drahý letadlo nebo bydlí, nebo že budou žít chudý život, prostě teďko vlastně pořád bydlí v těch haciendách, strašně jakoby velmi luxusních, což prostě by taky mohli to zvážit. Navíc prostě všichni se tady jako smějou a dokonce i Američani, kteří se smějou, říkají, jako, jak je možný. My jsme mysleli, že oni chtějí jako odejít, aby měli svůj privátní život a takhle jako privátní život, když pořád něco takhle čeří, to se asi jako dost těžko dá označit. Ale tvrdí, že prý už řekli všechno a teďko dají všem pokoj, takže uvidíme. No tak co tam ještě bylo? Já nevím, z mého úhlu pohledu v podstatě ten rozhovor moc objemný nebyl, spíš byl jenom takový brečení, prostě brečení nad kaviárem. Jo, tady opravdu lidi teďko, myslím si, a nejen tady, všude na světě, teďko lidi, mnoho lidí jde do dluhu, zničili se jim podniky, mnoho lidí umřelo, nebo oni tady brečejí kvůli úplným nesmyslům. Nevím, co mám na to říct. Takže ten rozhovor byl celý o ničem a královská rodina tak čeká se, jak odpoví. Dnes to interview bude vysílaný dneska tady v Británii na ITV, myslím od 9 večer, ale vlastně víte co, všichni už ho viděli. Že jsme se všichni napili, změnili jsme si tu VPNku a dívali jsme se všichni jako na americký zdroje, že jo. Navíc notabene hodně médií jelo online a psalo v kratince, co se v tom rozhovoru říká. A vzhledem k tomu, že ten rozhovor byl přetočený, tak já vsadím číču, že už jako... Nedivila bych se, kdyby už třeba i královská rodina trošku znala ten obsah předem. Nicméně královská rodina odpověděla výborně, nereagovala na žádný kraviny z toho rozhovoru. A perfektní práce prostě tím, že dneska je Commonwealth. Nevím, jestli chtěli zničit Commonwealth Harry a Meghan, si to takhle naplánovali, ale podařilo se úplný opak, naopak vlastně lidi mají s královskou rodinou o to větší soucit, takže a dneska teda, když měl princ Harry měl projev kolem Commonwealthu a vypadal teda chudák hodně zdrchaně, ale vzal to a Kate, vévodkyně, si zase vzal na starost, protože Mezinárodní den žen, tak měla rozhovory kolem toho, vlastně ona jakože vede rozhovory s ženama, který dělají něco zajímavého a zvládli to skvěle. Takže jako prostě, a zajímavý na tom je, že jediná zajímavá věc pro mě byla z toho rozhovoru Meghan Harry, a to je, že opravdu vlastně, když jste členem královské rodiny, tak to skutečně znamená, že ten servis lidu, ta služba lidu, kdy v podstatě doteďka to byly jenom slova, ale díky tomu, že oni vlastně odkryli, že ona, Meghan, odkryla vlastně všechno to, co jako je těžké na tom, že opravdu ztratíte soukromí, musíte se v podstatě chovat podle předepsaných pravidel a tak vlastně neustále a v podstatě v úzovkách do smrti až. Tak si vlastně uvědomíte, že to skutečně ty členové královské rodiny nemají vlastně snadný a že to, co vidíme, jenom takový ty pozlátka a hezký roby a tak a ty velké akce, že to je v podstatě jenom vrcholek ledovce. Takže paradoxně tím úplně jako... Vlastně tím pomohli monarchii, děkujeme. Takže asi tak. A taky se jim povedlo, že to bylo docela vtipný, že velmi podobný komentáře, to bylo snad poprvé. Vy jste třeba dělali Brexit, když byl Brexit, tak jste chtěli vidět z té jednu stranu, tak jste se podívali na The Daily Mail a podívali jste se na komentáře pro Brexit, pro královskou rodinu a tak dále. A když jste chtěli úplně obrácený názor pro Unii, proti Brexitu, spíš levicovej, tak jste se podívali na The Independent nebo na Guardian. No a tentokrát čtenáři Guardianu a Independent a těch Daily Mailů opravdu shodovali. A jsou naštvaný všichni. Dokonce říkají, a tím teda, když fakt chtějí být, že oni už jakoby zůstali ty tituly, tak já si taky myslím, že nechápu, proč by je měli mít, když chtějí žít obyčejný život, takže vidíme. Ale myslím si, že by jim je neměli brát hned, aby to nevypadalo jako nějaká revenge, pomsta a měl by se s tím počkat, protože proč reagovat na takovouhle snužku ubrečených zoufalství, za kterých dostali svých pár milionů dolarů, co se budeme nalhávat, že? Protože proč by si je někdo kvůli něčemu pak zval, protože oni nepřináší žádnou hodnotu, jsou to jenom takový profesionální plačky ty dva, což je smutný. A Meghan akorát prostě se rozhádala s celou svojí rodinou, z jejich rodiny se s ní baví akorát maminka a samozřejmě docílila toho, že s Harryho rodinou taky proti němu poštvala. A nejsmutnější na tom je, že ty dvě děti prostě teďko přijdou, vlastně budou mít jenom jednu babičku, že jo, druhou nemají, teď oba dědečky přijdou, smutný. Nejdivnější ještě bylo třeba ta část, jak brečela Meghan, jakže ona měla strašně, že ta její svatba, že to bylo strašný, prostě jak to bylo napětí a všichni na ní byli hrozný a byl hrozný a všichni a ona měla takové starosti, protože brečela kvůli tomu, že její otec měl srdeční a tak. Přitom vlastně všichni věděli, že se na ně úplně totálně vybodla a ani ho na svatbu nepozvala a když měla srdeční a tak prostě infarkt. Tak jako nic prostě, takže moc dobře všichni viděli, jak se zachovala, takže žádný brečení. A navíc ještě všechny vytočilo úplně to, že řekla, že si 3 dny předtím vzali prostě před tou jejich mondénní svatbou, jo. Jak celkem to chápu, jo, na jednu stranu, prostě, že se chcete vzít a mohli to udělat, teď oni se mohli třeba v Las Vegas nechat odat. Já nevím, proč vlastně to. Prostě jednoznačně ona si velmi dobře užívala tu velkou honosnou svatbu, krásně, jako herečka si to zahrála. Vůbec jí nevadilo, kolik to stojí a celou dobu daňoví poplatníci ječeli, že tohle nechtějí. Levice, pravice, všichni. A ona si to prosadila. A pak teď najednou dělá, že chtěli mít soukromou svatbu, která notabene byla o 3 dny předem a byli tam jenom oni dva a ten kněz, který je mimochodem potom o 3 dny později oddával. Ne kněz, promiňte, je anglikánská církev. Teď si nespomenu přesně na ten pojem, prostě faráž, ale jinak ještě. No. Takže jako podle mě to byla svatba beze svědků, takže stejně ani nebyla platná, tak nechápu, co tím chtějí jakoby říct, nebo co. Prostě celý takový nějaký pohrdání penězma daňových poplatníků, neustále všechno drahý, během rozhovoru měla Meghan na sobě, prostě extrémně drahý šaty, který si normální smrtelník nemůže dovolit a celou dobu v nich brečela, jak jí bylo křivděno. To neuvěřitelný. Každopádně dosáhla toho, že královská rodina, která má tak hodně kritiků, zvlášť třeba levice, zdravím jazzu a spojence, tak dosáhla toho, že naopak Commonwealth se tady jako dneska, jako, ne, že by se úplně extra slavil, ale víte co, doceníte to, co jste předtím necenili. Takže tak, ať žije královská rodina. Jo, mimochodem, a nejvtipnější část, teda pro mě byla ta, jak Meghan se stěžovala, že se jí nikdo nevěnoval, že jí tady nikdo s ničím nepomohl, že jí ani královská rodina nikoho nedala, žádný poradce, který by jí naučili hymnu britskou, anglickou. Představte si, God Save Queen, ona se to musela vygooglit v noci. To je ale hrozně. Takhle zle se tady všichni chovají. Tuhletu hymnu se musí naučit každý, kdo žádá o občanství. A ona, předpokládám, že když si brala prince Harryho, mimochodem vlastně ona nezískala doteďka britské občanství a mám pocit, že prince Harry zase, mám pocit, že ještě nemá. Ne, tak on má asi zelenou kartu, nemá. Já vlastně nevím, co on má, nemá. On vlastně tam žil jenom chvíli, že jo? Protože a nějak zapomněli v tom rozhovoru, teda pokud ještě nějaká jeho část nevyplyne na povrch, tak nějak zapomněli říct o své kanadské epizodě, mám pocit, jo. Ještě se na to teda pořádně podívám, protože je pravda, že jsem chvílema odcházela. Ale asi nějak zapomněli říct, že Kanaděni je taky nechtěli, když se tam pak přihnuli, jo. Takže ono jako... No nic. Ale když budou hrát na tuhletu rasovou otázku, na to, že oni jsou strašní oběti a že víceméně jsou pokračovatele odkazu Diany, princezny, i když nevím v čem, tak třeba jim to přinese nějaký peníze, uvidíme. Takže to no, takže dneska paradoxně se toho nakutilo hodně, čili ta kauza, Commonwealth, tohleto, Mezinárodní den žen, no tak to je spíš jenom tak symbolicky, ale nebo jakože nejsou oslavy, že jo, všechno je zavřený, takže to je všechno spíš online. A hlavní ale co je, a to je důležitý, že dneska šly děti do školy, může se chodit po dvou venku a tím, že ještě hezky, tak tady vidíte za mnou, že už tady chodí čile lidi a to je super. A já vám držím palečky, ať to máte hezký prostě v Česku, ať to zvládnete, taky vidím, že už vám klesají čísla a to je hodně důležitý. Zvládejte to. Mějte se hezky. Zdraví vás Janina z rozvolňujícího se Londýna. A já jsem vám ještě něco chtěla říct. Já jsem vám chtěla říct ten plán rozvolňování, já jsem hlava děravá. No, jenom vám teda ještě řeknu. Takže plán rozvolňování, že dneska ty děti do školy a 2 lidi už můžou chodit, ale má se ještě takový zůstávat doma. No a koncem března, tady nějaký auto krásně jezdí, ale mě to. No a od posledního pondělka v březnu už budou moci víc jak 6 lidí venku, může se cvičit venku, protože jsou zavřený i takový ty prolízačky pro dospělé, tomu říkám, ale já to taky naštěvuju, no a teď jsou zavřený, no. Takže to se všechno už bude moc a od půlky dubna zhruba se bude moct a od konce března bude jakoby, že stay local, nejenom stay home, to znamená, nemusíte už zůstávat doma, ale měli byste zůstávat ve svém městě nebo v okolí. A od půlky dubna už se můžou otevřít i zahrádky, restaurace, ale ještě ne uvnitř, ale zahrádky. A je tam nějaký a obchody vlastně další. No. A od půlky května, myslím od 17. se může otevřít už i uvnitř restaurace, kavárny a tak dál. A dokonce už i nějaké akce se můžou začít dělat, můžou se lidi navštěvovat uvnitř a může se cestovat mimochodem. Protože vlastně stále se jakoby nesmí cestovat, dokonce teď ještě k tomu přibyl formulář, že musíte si vyplnit ještě k tomu všemu, před těm testům a všemu musíte ještě si vyplnit formulář, když odjíždíte z Anglie, tak důvod, proč cestujete, jenom práce, že jste dobrovolník, studium, nebo prostě, jo, že děláte pro neziskovku nějakou, anebo že jedete na pohřeb třeba, ale opravdu musíte to mít vyplněný, takže doporučuji vyplnit. A sice to není úplně přímo daný, ale je dobrý mít k tomu ještě nějaké třeba potvrzení ze školy zaměstnavatele, že fakt jako jedete kvůli tomuhle. Takže vlastně to naopak se ještě lehoulince přitvrdilo. No a jinak už je očkování v plném proudu, teď už se začínají očkovat lidi 56 a vejš, takže za chvíli tu máme 50 a 40 a už dolů. Takže tak. Takže Jo, tak to je pozitivní. Takže tohle je prosím vás plán. A úplný rozvolnění pak vlastně, myslím, někdy od půlky června, což je mimochodem dělaný hlavně kvůli tomu summitu, že jo, tady se má tady uskutečnit, tak to je každému jasný, tak to už pak bude všechno otevřený. Jenom akorát nevím, u toho cestování, když pak bude jako, že se může cestovat, podle mě zůstanou stejně nějaký testy, anebo ono vlastně v té době už bude zhruba v půlce května, už by měly být většina lidí proočkovaných, čili vlastně tím pádem se bude asi brát i tohle potaz. Tak jo, to je všechno, mějte se hezky, moji milí, zdraví, Janina z Londýna.